Pokud ještě nemáte program na sobotní odpoledne, pak vězte, že 19. listopadu bude rozhodně stát za to návštěva Ústeckého činoherního studia. O 14 hodin se zde totiž bude hrát Malý princ Antoine de Saint-Exupéryho v režii Jana Plouhara. Jde o veršovanou dramatizaci jedné z nejčtenějších próz 20. století o tom, že dospělí jsou prostě divní, protože všichni dospělí byli kdysi dětmi, i když většina z nich už na to zapomněla. Představení trvá 70 minut a je vhodné pro děti od 7 let. Lístky se ještě dají bez problému sehnat na www.činoherák.cz.